Dobrý den, jmenuji se Radim Ouředník, realitním makléřem jsem 23. rokem a dnes bych vám rád představil rodinný dům v Tasově u Velké Býteše. Stavení, přibližně 100 let staré, stojí na pozemku o výměře 439 metrů čtverečních, disponuje vjezdem a samostatným vstupem, dříve využívaným při provozování živnosti. Vnitřně je dům řešen čtyřmi průchozími pokoji, kdy jeden z nich by se dal skromně nazvat kuchyní. V levé části domu se vstupem ze dvora je koupelna s kotlem a vanou, dále hospodářská komora a dřevník s výstupem na půdu. Uvnitř stavení, situovaného v centru obce poblíž kostela svatého Petra a Pavla, je zahrádka. Na pozemku se kromě suchého WC, hnojníku, kurníku a kůlny nachází také další stavba, využívaná v přízemí jako sklep. Patro této stavby tvoří velká garáž, přístupná z boční ulice naproti hasičské zbrojnice. Malebná obec Tasov, obklopená přírodou na Vysočině, ležící mezi Velkou Býteší a Velkým Meziříčím, je vzdálena jen 3 kilometry od nájezdu na dálnici.